Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z World of Tank. Takže mám tu, konečně jsem přeexpil T-62Ačko. Přeexpil jsem to proto, protože mě to nebavilo s tím hrát a 54 mě taky nebavila. Ale nakonec jsem toho přeexpil pomocí týru 6, 8, 10 a 4. Přeexpoval jsem to, vždycky jsem si zapnul zálohy na 2 hodiny, takže jsem vyplýtval zálohy za nějakých 10 hodin. Zálohy na posádku jsem na to dával, zálohy na XP a zálohy na zkušenosti. Takže tady je vlastně ta dobrá bitva s 62. Jsem natočil celkem 5 videí o 62. Tady tohle byla asi nejlepší. Pojď pal! Vidíš! Skoro běžení i povorotov snížena. Pojď pal! To je výborně. Pojď, pal! Výborně, dobrá střela. Standard. Víme, dověříme pal. Výborně, první kill s 62. Standard, pojď, standard. Standard, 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 ještě kusek. Se podíváme, jak jsme to poškozovali, ty tanky. Tak to tak. Tu mám. Takže bojka, účinná palba, ostrostřelec, žhář, mistr dělostřelec, duelista a rváč. Leopard, bedna s municí, pás, STBčko, bedna s municí, S75 pás, standard, motor, palivovka, pás.
sekundární podmínky splněny. Teď musím splnit primární podmínky. Úspěšné obsazení základny, já tak nenávidím kepování základny. Druhý nejlepší, to není špatné. A naše arty na nulu, no to byl nemozor. 20 000 jsem viděl, to není úplně špatný. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa z Warframe.